Zbyňku, na vaší čepici vidím, že se účastňujete také jizerské 50. Jaká tedy byla z vašeho úhlu pohledu, tedy z toho nejvyššího stupně, na kterém se skončil, šumavská 30? Moc hezký závod, příjemná atmosféra, rodinná závodu, trošku větší mráz, ale to se nedá nic dělat. Spokojenost. Tak jo, co jste říkal profilu traky? Jdem. Zbyňku, na vaší čepici vidím, že se zúčastňujete jizerské 50. Jaká byla šumavská 30 z vašeho úhlu pohledu? Tedy z toho nejvyššího, protože jste absolutní vítěz. Děkuji. Hezký závod, moc hezký prostředí, výborná taková rodinná atmosféra. Už včera jsme tady byli na těch dětských závodech. Závod se mi líbil, trošku větší mráz, no, ale to se neovlivní. Jaký je váš vztah k Šumavě? K tomuto regionu? Já obecně k horám mám velice kladný vztah. Bydlím na Kladně a pocházím z Jeseníků, ale kopečky mi chybí, tak jezdím na chalupu, tady je vidět do Horního Maxova, ale na Šumavu také jezdíme určitě rádi. Přiznám se, tady v Peci jsme poprvé, ale moc se nám tu líbí. Tak se sem určitě vraťte. Rádi vás přivítáme. Děkuju, určitě, určitě. I s širokými přáteli a bude nás víc určitě. Díky.